Takže čaute lidi, dneska s vítem u dnešního videa jsem tady skaknul a s Krtkem samozřejmě to jsem já. Nevím, co vidíte, já vím, vidíte špatně, za prvé tam je klacek a za druhé nic nevidíte, protože je tma, já to vím. A nemám to jak ovlivnit. Vidíme, že tam dám baterku a to bude, až bude větší tma. Takže počkej, ale lidi někdo mi volá, nevím, kdo to je. Jo, a dneska ještě by nám měly přijít palety. Jo. Takže mám boku do držky vylejčem. A já to odvedu už. Ok, ty počkej. Ok, můžeš a já to Asi bych se přesunul tam na skokáře. Protože budeme natáčet tam. Počkej, mám takový pocit, že tady je pes a kočka. Ne, je tady jenom kočka. Ne, další kočka, jsou tu dvě. Já vím, však já jsem říkal, je tady jenom kočka. To taky, nesmí jako kočky, no. Ok, tak lidi, my se asi přesuneme. Tak já to tam dám Okay. Pak jsem skoč pro věci. Dal zkusím nějaký. A když tak se potom musím vrát pro lopatu. Já si vás beru. Co? Tam je hrozně málo světla. Jo, lidi. Tak jo, takže já to stopuju. OK, lidi, tak vy nic nevidíte, dobře. Že zkusím rozmyslet něco, vidíte? No, vidíte jako, že minimum, ale nedá, snad. Takže nevím, jako lidi, bacha tam je mobil. Já vím. Dobré. Tak co? Tak jo, lidi. A co jsi jim říkal, nebo co? Ne, nic. Že jsme tady, ale oni nic nevidí. A to je jedno. Tak kdo si to patří, jestli ještě to aspoň díky. Hej, teďka bych zadělal na to díru. Tu velkou už máme. Jo. Když tak kdyby nám zbylo, tak uděláme tu. No tak to nám určitě nezbyde. No, možná nebude tolik. Ale možná něco málo možná. No, tak podle mě to bude tak akorát normální. Kolik zítra budeš chtít jít pracovat? Já bych šel někdy brzo ráno. Ale zítra na ty ryby. Ale ne ráno, neodpoledne. Budu moc. S tátou. Tak to ne. A za prvé ráno zase taky, ať nesmí pršet, foukat. Že jo, jinak. Já bych šel 9. Jako co? Tady? Výkopy? No hele, já nevím, jako jestli vstanu, já samozřejmě vstanu dříve v 9, ale jelikož spím s mojí čičou, s kočkou samozřejmě, s kosovem, tak ten problém je to, že oni vždycky proboudí a třeba ve 3 ráno, protože on prostě nechce spát. Jako chápu, je to kočka. No hele, to... Jedno, prosím, Fakt hele. bys nemohl třeba s tím mým dědou na té ryby dřív? Proč? Já nevím. A třeba v jednu, ve 2 odpoledne. Však jo, odpoledne to už třeba Jako v jednu třeba. Třeba jo? A ve 12:30 třeba. To ne, to máme nějak třeba oběd. Musíš počítat si, že tato se chce nachystat, najíst se, že jo? Ještě se musíte dochystat, vzít si. To fakt nezbyde.
na záběru. V pohodě. To někdo tam je. Doufám, že táta doveze nějaký nářadí. A jaký? Nevím, palety a jako třeba sekeru nebo Seknu mám doma, to můžu vzít, ale nevím na co. to by bylo nejlepší. Na sekání těch palet. Tak já to mám zítra. Já ti to tady pohodí, ne? Jako lidi, ale je fakt tma. Já nic nevidím, ale kdybych byl po všechny světlo, tak už nevidíš. Třeba jako něco jo, ale teda potřebuji hodně. Tak lidi, já se podívám, kolik jde hodin. Kámo, Kolik? 9. No nic. Jako naštěstí to natáčíme v pátek, no. Jo no. Oh. Tak to je slušný. Kdo ví, jak dlouho to ještě bude. Jo, a tady jsme dali nový ohraničení, což asi nevidíte. Teď kdybys to shodila, abych nemohl. A já vím, no to jsme potom udělat, až to jsme jedem. Je do toho třeba. Ale kdybychom našli dávali. Já nevím, jestli budeme to tohle, tuhle část. Až budeme mít to tady něco tam z toho. Až budeme to tohle, až budeme to tady tamto. Ale to budeš mít po hlavu. To si mu krkem. To si mu krkem. Třeba si už krtím. Třeba. A nebudu nikoho trafovat. Nebo lidi. Lidi otravuje vás určitě. Jo. Vydal jsi ty videa? Shorty? Jo, vydal. Akorát, že 2, protože potom jsem si musel formatovat SD kartu, takže to třetí není. Ale nevadí, tam byl stejná game koště a to na listí. Jo, jinak lidi, kdybyste chtěli, No co za stůl, to mi řekni teda. kdybyste chtěli nám přispět na bike park, třeba na, nevím, na nějaký oblečení rukavice, na nějaké potřeby, lopaty, Hej, já si zítra vezmu montérky. OK. Prostě na nějaký potřeby, kdybyste nám chtěli přispět, tak samozřejmě můžete. Už od asi zítřka bude tady kasička, nebo prostě kasička, prostě plechovka. A tam, jestli nám Uvidíme, chcete co bude přispět, tak ještě. nám můžete přispět, jestli chcete. Štarnov, bike park se staví v lesíku u hřiště, takový kopec a u toho jsou stromy. U hospoda, u hřiště. Tam se Jo. dostaví tady kousek. A To tam je uvidíte takové, na ceduli. jo, tam taky je obrovitánský kopec, takovej. Už nedá ani vidět. No, a pak tady máte stromy a to je všechno. Takže On tak. nejde vidět a teď jsme přímo vedle něho. Jako jo, no. Ty jsi čekali 9. Kámo, to vám nevystačilo. To nejde. Jo, lidi, koukejte jinak mimochodem, co jsme dělali mimo natáčení. Já jsem udělal prostě random tohle. Jo, on prostě na tom stál Jo, já 5 jsem- sekund. Jo, no. Počkej, to zkusím ještě. O, To jsme nenatáčeli. nenatáčeli. Kámo, musíme jít ještě pro hlínu. Ale to když zase rozhrabeme. Tak jdem to pustíme. Přišel tady nějakou vykopem. Tak hoďte do oka. Lidi, já nevidím, kde to mám. Slyšíš mě? Já už se ničeho nebojím. A to mi to proběh, něco tam chybí. Lidi, máme to tady krásně zadupat. A takhle na to máš strach? Jana. Co? Máš strach? Co? Nevím, jak ne. Bracho, já jsem NG Fitman. Tak to taky bychom. Měli jsme vzít ty mikráky. Mikráky. Ty repráky.
Desí smagor. Hej, dneska uděláme tu ceduli, protože já mám tu izolepu a můžu to přilepit. Tak co máme taky? To bych dal tam a pak tu jednu paletu. Já bych nedával celou paletu. Tak ne, záleží budu velká, že bychom dali prostě tam nahoru jako bike park. Což bych myslím, že to je skoro tam. To je tady. Bacha, co tam je? A počkej, já vím, jak získat. Je. Tak teď jsem se málem spokojený. Bacha, tam je spadne. To byl se nechtěl pomoct. To je zvuk. A SMR? Přestaň, Tam jsou lidi. ne, to je taky jedno, že je větší. Jako lidi. Obzvlášť starosta. Oh shit. Že mě neslyšíte v mopáku. Můžu, že tady už stačí. Asi. Já to dneska přejdu kolem. No, dneska. Nemáš kolo. Prej, já to dneska přejedu kolem. Dneska nemáš kolo a já, aha. Nemáš kolo? Já nevím. No, doma. No vidíš. Já jdu vytvořit cedulku. Tak počkej, dej mi ty izolepky. Máš ty izolepky? Tak si dám. Nejde tam moc. Jsi frajer? On si to... Jak se to čistě? Tak jinak. Lidi, já jsem Spiderman, já držím izolepu, wow. Vůbec to nedržím za kámo, zalepit volotu. What is he talking about, boy? Dobře. Tak čau. Pojď. Pojď sem. Na světlo. Tu ceduli musíme udělat. Však jo. Co? To je trochu hovnová cedule. To opět to je. Jdi to spolu, ne? A musíš to slepit jenom tady, jako na to. Počkej, dáme to asi takhle. Nebo takhle. Tak, takhle bych to dal. Počkej, ty nejsi normální, že? Co to je? Co to tady? A proč to je od papíru? No, protože to je konec izolepy, dělej. Musíš to slepit. Můžu slepit prostě, počkat, jenom tak, tady to slepím. Tady to slepím. Tam je papír. No, hej, ty až to slepíš, tak upadnu. Tak to nejde, protože to je prostě papír. To je papír, to nejde. Tady není papír, však to lepí. A tu je papír. No, drž to, takhle. To jsme... Tak proč asi tam je papír? Je tam lepidlo, ale... Ne, počkej, to neděj na kameru. Co dělají za pokusy tady jako? Vypadá to divně, ale dělá to jedno. Ještě si to budu vrtat. Tak lidičky,
To co bylo? Já už možná vím, jak to slepíme. Podám to. Už to nemám. To potom vezmu, ne? Tak. Podám mi tu blbost. To není. Co to za zvučky? To je brána. Dělej to cípáky. A dej to tak. Ale teď. Co spadlo? Nevím, co mám udělat s nějakým kláckem gumov. To tam zašlo. Já už vím. Ale jdi nedívat. Ne, nedělej to. A to nepomůže, to neuděláš klackem. Nebo jo, vidíš. Tuk, tuk. Nedělej teďka večer. Nikdo není doma. Ne, vůbec nikdo nepřišel teďku. Hlavně. Co jsi dělal? Co bylo? Ani nevím. Hej, já už mě to nebaví. Já chci kámo kopat se o tu, no to uděláme ráno. Teď už bych kámo šel potom asi sestřelat video. Už bych šel asi možná i sestřelat video. Co chceš teď dělat, kožipa? Běž, papa. Já jsem už papa. No dělej. Počkej, to letí do ksichtu. Jo. To letí. Ti říkám, tím pohoda. Dobrý jako. Co jsi? Felec. Fér. Hej, musíš tím furt kývat? S tebou taky tak kývnu. Si myslím. No ty lidi, co se dělají na tebe dobrý. To jsou debilové. Jsou blbci. Pojď zrak. Já to říkám. Jde zpátky. Zvlášť se svítí. On svítí. Kdyby měl tu druhou, tak svítí víc. A to jedna se už mi taky nesvítí, ale budou se mi mít baterky. Už nesvítí. Přes bombonek. Právě se na hřiště. A jdu na hřiště teď. Na posouku. Na posouku. S kolečkama vůbec. A jo, jsem si odvěřila. Vůbec. Proč? Zapomeň. To vezme ty bombony, ti říkám. To jsou moje bomby. No to je úplně jedno! Ne. Ne, už bych to ukončil. Co chceš dělat? Budeme dělat... Nechci, abych mi svítila držky. Mě taky svítí. Tak myslím, že už bychom to mohli ukončit. Co teďka? Dáme jako na konec videa, jak přežíváme v lese bez baterek. Ok, tak vypni baterku. Já jsem vypnul blesk. A nic neviděl. No, nevadí. Tak ne, tak nevypnu. Tak aspoň s bleskem. Počkej, já zkusím udělat... Tak to fakt nikdo nic neuvidí, já. Mě taky nevidím. To taky nic nevidím. Já rožnu jenom tu moji, ta je slabá. Ne, vypni. Lidi viděl červeně. Jo, lidi, nastavil jsem to červeně. Neviděl nic. A jdeme, pojď. Co? Co to je? Aha. To je izoleta. Počkej, to slapem. Hej, já už koukám. Hej, tam někdo furt je. Abych užila tady tu izolepku, tady ten kousek. A můžu to zalepit. No dobrý, já už to ukončuji, to video má to 20 minut skoro. Takže dneska se s naučím a čau. Ještě se nezloučím.